Z přírodních materiálů 2020, o domech ze slámy, z hlíny, jiných přírodních materiálů, ale taky třeba o udržitelném hospodaření s vodou. O tom budeme mluvit podrobněji v 8 hodin a 35 minut. 6. hodina raní. Roman Fojta má připraveny první ranní zprávy. Pěkný den. Baráro, dobré ráno. Proč je stavba tak důležitá? Přes naše území dnes přejde k východu okludující frontální systém a za ním k nám bude proudit chladný vzduch. Tak to je meteorologický popis situace pro nejbližší dny od meteorologa České. Pravidelný pohled do zahraničí, míříme do Japonska, tam poměrně hodně fouká, co se tam děje. Závěrem hodnocení české zimy letošní, jak to vypadá? Bylo pozvání na zítřek, teď pozvání k dalším minutám dnešního studia 6. Česko hlásí, jak víte, ze zpráv 12 nakažených koronavirem. Většina z nich se pravděpodobně nakazila v Itálii. Jak by měli postupovat turisté v případě, že by jim bylo onemocnění COVID-19 diagnostikováno právě v zahraničí? Jaké pojištění pro zahraniční cestu zvolit? V 6.35 odpovědi. Česko hlásí už 12 nakažených a pozitivně testovaných na nový koronavirus. Většina z nich se pravděpodobně nakazila v Itálii. Se nějakým způsobem evidujete zvýšenou poptávku po cestovním pojištění? Tam bude fungovat cestovní pojištění, které člověk má sjednané na tu cestu a odjel tam i přes ta doporučení, aby nejezdil. Mocní a musí tam být v nemocnici, tak tam se už stahují všechna, veškeré záležitosti pojištění na to onemocnění. Si tomu správně rozumím. Někdo pojede do oblasti, která není jaksi vyhlášená jako riziková. Dostane tam chřipku, bude v nemocnici a na to se pojištění vztahuje. Která není vyhlášená jako riziková, onemocní tam chřipkou, pojištění se na to vztahuje. Onemocní tam koronavirem a také se na cesty. A to v případě, že dojde ke stornu cesty ze strany například dopravní společnosti. Cestovní pojištění v případě, že cestovní kancelář zruší ten daný zájezd. Trenéři do škol, to je projekt, který má dětem ukázat radost ze sportu a nastartovat v nich lásku k pohybu. Trenérem fotbalu teď učíte tělocvik, takže máte zkušenost s dětmi, které chtějí sportovat, to tedy byli malí fotbalisté. A teď tedy jako učitel, jak je těžké nastartovat lásku, kde funguje ten projekt Trenéři do škol? Jste muž, tak myslím, že máte stejný přístup, jako a taky jste byl trenér při té hodině tělesné výchovy. Nicméně jsou děti třeba překvapené tím přístupem, když přijde trenér, oproti tomu, když je vede paní učitelka, je tam vidět nějaký posun. Slova těší na jaro a hledají, jaký detail kvetoucích rostlin zachytit. Dnes začneme i reporterský přehled uplynulého týdne opožděnými masopusty, které se v některých obcích uskutečnily o minulém víkendu. Zajít do obchodu a koupit si mraženou zeleninu, rybí filé nebo polotovar, to je dnes naprosto. Jaký vliv na psychiku i výkon sportovce má neúčast diváků? O tom budeme mluvit s odborníkem na sportovní psychologii a mentální pro excelentní výkon, řekněme v tuto chvíli profesionálního sportovce. Triatlonisté třeba teď dělat, aby se koncentrovali právě na ten svůj výkon, teď myslím ti, kterým pomáhá ta divácká kulisa. Třeba sportovec, který to vnímá podporu fanoušků jinak na startu, v průběhu závodu a v cíli? Určitým negacím se setkávám už i u dětí, třeba ve volejbalu, takže to mám tu osobní zkušenost, protože syn to hraje. Takže jeden tým dá podání, podaří se a teď ten tým začne volat další body, bude další, už jste jako na lopatě. Jestli to má smysl už u těch menších dětí vlastně tohle vyvolávat, že se někomu něco povedlo a ten tým naproti vlastně srazit psychicky. Už se mi povedlo podání a vy už nemáte šanci. Nemělo by to začít později, nebo jestli vůbec to má jako stát se do toho stavu flow, respektive naučit sportovce nebo možná začínajícího sportovce tohle odfiltrovat. Závod žen, co u toho prožíváte, jak to na vás působí vlastně to ticho u toho? Vůbec takováhle akce, jak vás to napadlo, co bylo cílem? Gratuluji k vítězství, tak možná začneme tím, že nám představí jeden z vás ten projekt, nevím, kdo to bude, jednak to připravit a jednak potom zajistit tu podporu nějakým způsobem. 5 případů nákazy koronavirem odhalily testy v Ústeckém kraji, dohled nad odebíráním vzorků má kraj. Českému výstavářskému průmyslu hrozí kvůli šíření. Rozumím, tak když ale vám vznikne škoda tím, že už jak jste dodali práci nebo něco vyrobili, tak přeci objednavatel by měl tuto práci uhradit, nebo to se neděje. Máte třeba, abyste vládu obměkčili, jakým způsobem na ně chcete zapůsobit, aby třeba nějakou kompenzaci nebo řekněme spíše finanční podporu tímto směrem byla schopná směřovat. Uvedla, ale můžete třeba konkrétněji o tom mluvit, třeba dnes asi vyčíslíte nějak konkrétně, jaké ty ztráty jsou, protože i když budete jedna s vládou, tak asi musíte mít konkrétní čísla.